Šikovnej. Super. Paráda. Od naší. A je ono. Paráda. Výborne. Áno. A je ono. Áno. To je ono. Ha, to je ono. Jo, super. Super. Výborne. Nemusím mu dávat kšíry, viď? No, bylo by to lepší. Co ti budu povědat? Či perfekt, no to je jo. Super. Výborně. Ano. Paráda, super. Ano. Či perfekt, jo. Paráda. Ano, rodiče, super. Ano, rodiče. Či perfekt, to je ono. Poplácej ho, to je tak, pochval ho.